Ahojky! Vítám vás u dnešního nového videa a v dnešním videu jsem tu opět s... Ani! Jo! Takže dneska teda u Ani spím, že? Ano! A rozhodli jsme se, že půjdeme na nějakou kratší vycházku, na takovou procházku. Ano, jdeme spolu na zmrzku. Tady... Lopsorouží u mě spí. Ano, takže se moc těšíme a budeme si vykládat strašidelné historky. Jo, a ještě... Takže jdeme teda na takovou menší procházku. Půjdeme taky na zmrzku, takže se těšíme a... Jo, budeme vám to tady celý natáčet, jo? Jo! Takže si užijte video. Takže právě už vyrážíme. Superman! Na tu zmrzku, že jo? Já! Tak jo. Jo, a ještě jedna zpráva, teda hlášení. No. Tohle, měl jsi někdy divnou zmrzku? Já jo, já jsem měla. Černý kokos, a teď pozor, pozor, pozor! Normálně jsi měla levandulovou. Konec hlášení. Dobrá. Takže teďka jsme fotili nějaký nový fotečky na Instagram, takže se určitě jukněte, jinak pořád pokračujeme v chůzi. A budeme tam za jak dlouho asi? Za tak... Za chvilku. 7 minut, 8. A jinak teda půjdeme na zmrzku a už se moc těšíme. Jsme teda na hřišti a už tady máme tu zmrzku. Já mám teda malinový sorbet, to je ten první kopeček a ten druhý je teda bubblegum a máme tady ještě takovou sušenku, takže tak. A hrozně mi ta zmrzlina chutná, je úplně super. A Ani má teda už tu sušenku teda snědla, měla ji taky a má dva kopečky malinový sorbet, tak jako já. A jinak je moc dobrá, že jo? Jo. Takže právě jsme teda na kolotoči a točíme se. Yeah.